Od července 1944 prošli spojenci téměř celou Evropou. Prošli skrze Francii, Belgii, Holandsko a nyní jsou už blízko řeky Rýn. Velké úspěchy zaznamenali také Rusové, kteří u Stalingradu v zimě 1943 zničili mnoho německých tankových divizí. Na východní frontě Rusové i nadále vytlačují Němce z Ruska a Polska. Už brzy budou u břehů řeky Odry a u německých hranic. Situace se pro Němce stává zoufalou. Spojenecké bombardéry ničí hlavní německá města. Německé letectvo už ztratilo svou sílu. Jejich letadla nedokážou zastavit naše bombardéry, natož spojenecká vojska. Německé námořnictvo je ochromeno. Většina lodí byla potopena a námořníci byli převeleni do armády. I přesto se nepřítel odmítá vzdát. Přestože už Němci nejsou schopni zastavit spojence, rozhodl se Hitler použít rakety V1 a V2. I když jsou tyto rakety nejpokročilejší zbraní této války, jsou velmi nepřesné. Jsou proto používány spíše k terorizování Londýna, než k přesnému zásahu vojenských cílů. Pánové, tímhle jsme už prošli mockrát, takže víte, co máte dělat. Pohybujte se rychle, kryjte kámoše, nedělejte skupinky, ale hlavně nezastavujte, dokud nebudeme u těch bunkrů. Dávejte pozor na miny! Pokračujte a nezastavujte! Sind hier.
Martine, vyčistěte další bunkr a najděte dokumenty. Běž! Martine, od řeky se blíží dva tanky. Zasedněte ke kanónu a zneškodněte je! Dobrá práce, vojine. Můžete být na sebe velmi hrdý. Nemůžu uvěřit, že jsme to dokázali.